We are go for start. 5, 4, 3, 2, 1, and liftoff of the Space Shuttle Discovery with the Hubble Space Telescope, a window on the universe. Discovery, going throttle up. Okay, he's getting started on that checkout right now. Go ahead, Charlie. Okay, well, we'll get to the jet here. Yes, sir, do just that. We can start, Charlie. Dámy a pánové, Hubbleův kosmický dalekohled oslaví v pátek 24. dubna 2020 své neuvěřitelné 30. narozeniny. Hvězdárna a planetárium Brno si pro vás při této příležitosti přichystala přednášku dvou předních popularizátorů z oblasti kosmonautiky a astrofyziky. Tomáš Přibyl z Technického muzea v Brně a Norbert Werner z Masarykovy univerzity vás v následující přibližně hodině a půl provedou historií tohoto dalekohledu a také některými z jeho největších objevů. Budete-li mít v průběhu přednášky nebo i po jejím skončení dotazy, neváhejte, napište nám, rádi vám na ně odpovíme. Přednášku začne inženýr Tomáš Přibyl. No a mě už teď nezbývá, než vám popřát příjemně strávený čas ve společnosti přístroje, který zcela změnil náš pohled na vesmír. Příběh kosmického teleskopu je jedním z největších příběhů 20. století, jak po jakési sociální a společenské stránce, tak také po technické a vědecké stránce. Jeho příběh se začal odvíjet už v roce 1923, kdy raketový průkopník Hermann Oberth ve své knize Die Rakete zu den Planeten Räumen popsal výhody kosmického teleskopu, dalekohledu astronomického, který by se umístil nad hranice atmosféry, kde by nebyl ovlivňován rozmary počasí, kde by byl ovlivňován atmosférou. A hovořil tam velmi vágně o tom, že by bylo možné pozorovat hvězdy a další kosmické objekty i v jiných než viditelných spektrálních pásmech. Jenomže samozřejmě, přestože je to už téměř 100 let, tak technika v roce 1923 v žádném případě nebyla na podobný velký projekt zralá. A ještě pár desítek let zrála. V roce 1946 stál u kolébky kosmického teleskopu další významný, velevýznamný astronom Lyman Spitzer. Tohle jméno si mimochodem zapamatujte, ještě jednou tady dnes zazní. Lyman Spitzer popisoval a velmi nadšeně a velmi barvitě možnost umístění astronomického dalekohledu na umělý měsíc. Nehovořil tady o družicích, družice byly ještě stále velmi, velmi daleko. Hovořil o umělém měsíci, o umělé hvězdárně a snil doslova a do písmene o tom, jak by bylo nádherné dokázat vyslat nad hranice atmosféry teleskop s průměrem zrcadla 5 až 15 metrů. Psal o tom, že takovéhle zařízení by naprosto překopalo naše vnímání vesmíru času, že by změnilo celé vnímání fyziky a mnoha dalších oborů. Jenomže samozřejmě stále ještě to byl jenom velký sen. Byť pan Spitzer už dokázal vypočítat, že teleskop umístěný na oběžné dráze ve srovnání se stejným zařízením umístěným na povrchu zemském má 3000krát vyšší citlivost. To je neskutečný, neskutečný technický posun. V květnu roku 1958 teď přeskočíme různé pokusy se sondážními raketami, kdy na krátkou chvíli jednoduché a velmi primitivní astronomické přístroje zamířily nad hranice atmosféry a přesuneme se do května roku 1958,
kdy v podstatě ještě ani neexistovala NASA, Národní úřad pro letectví a vesmír. Nicméně tehdy v Langleyově kosmickém středisku ve státě Virginie vznikla pracovní skupina, která se zabývala projektem tří různých výzkumných družic. První byla OAO, Orbiting Astronomical Observatory, čili astronomická observatoř na oběžné dráze. Druhým projektem byla OSO, Orbiting Solar Observatory, sluneční observatoř na oběžné dráze. A třetím OGO, Orbiting Geophysical Observatory, geofyzikální observatoř na oběžné dráze. Byly to na svou dobu velmi odvážné projekty, nicméně, když NASA k 1. říjnu roku 1958 skutečně začala fungovat, tak je vzala pod svá křídla coby nesmírně perspektivní projekty. Perspektivní, to je jedna věc. Ona se to jednoduše řekne, pošleme teleskop do vesmíru, ale víte, kolik v tom roce 58, i 59, 60 a v dalších letech bylo otázek, které dnes nám přijdou jako naprosto banální, na kterými nemusíme přemýšlet. Stabilizace toho kosmického zařízení. Dokážeme ho stabilizovat tak, aby jsme se zaměřili na nějaký cíl ve vesmíru a dokázali se tím směrem dívat, aniž by ta observatoř chvěla? Jak si předáme snímky? Zdánlivě banální otázka. Tady se díváte na první televizní záběr Země z vesmíru. Shodou okolností pořízený před 60 lety v dubnu roku 1960. Takhle vypadala Země na záběru z vesmíru. Lepší snímky, lepší kvalitu, vyšší kvalitu jsme nedokázali z vesmíru na Zemi předat. Asi uznáte sami, že pozorovat hlubiny vesmíru v tomhletom prachbídném rozlišení asi nemělo smysl. To byl stejný problém, jaký řešila armáda. Armáda to vyřešila tak, že ke svým špionážním a zpravodajským družicím přibalovala návratová pouzdra. Vždycky se nafotil pás filmu, film se smotal a uložil do návratového pouzdra a pouzdro pak se vrátilo zpátky na Zemi. No, drahé, technicky náročné, mnoho pouzder bylo ztraceno, čili kdybychom to používali u kosmického teleskopu, mnoho vědeckého materiálu by bylo ztraceno. No a samozřejmě, že jste limitovaní množstvím filmového pásu a počtem pouzder. Když se podíváte na americkou družici Keyhole 9, skrycí název Hexagon, tak tam napočítáte takové ty čtyři koule, čtyři kulovité moduly, tato družice, která létala ještě v 70. letech, jsme museli využívat primitivní technologii zhazování filmového pásu na padáku z oběžné dráhy, tak tato družice byla limitována kvartetem návratových modulů. Jakmile poslal na Zemi poslední čtvrtý, tak přestože by se dělo cokoliv sebezajímavějšího, nebylo možné zaznamenat už ani jedno jediné filmové políčko a poslat ho zpátky na Zemi. Dovedete si představit, že by na podobném principu fungoval kosmický teleskop? Nafoť jednu kazetu s filmem a zapomeň na ten teleskop. V dubnu roku 66 se do vesmíru dostala první skutečně astronomická družice OAO-1, Orbiting Astronomical Observatory, už jsme o ní hovořili, se zrcadlem o průměru půl metru. Astronomové se těšili na revoluci, ale přišlo obrovské zklamání. Přišlo zklamání, protože selhaly baterie této družice, ona se přehrála a fungovala v podstatě pár desítek hodin, než byla zničena. Bylo to fiasko. V prosinci roku 68 došlo k tomu, že americké Apollo 8 vítězoslavně kroužilo kolem měsíce. Poprvé se lidé vydali k měsíci, poprvé létali kolem měsíce a poprvé získali i tento fantastický snímek Země nad měsícem. Snímek, který se stal jedním ze symbolů 20. století. Jak říkal jeden z členů posádky Apollo 8, William Enders, bylo to neuvěřitelné. My jsme se vydali k měsíci a našli jsme Zemi. No a ve stínu Apollo 8, o kterém tady nechci hovořit, ale jenom chci hovořit o tom, že v jeho stínu ve stejném měsíci, v prosinci 68, odstartovala observatoř OAO 2. Astronomický satelit s půlmetrovým dalekohledem, který se vydal nad hranice atmosféry na oběžnou dráhu Země
a byl úspěšný a zahájil svá pozorování. A začal odesílat, to jsou primitivní televizní technologií, na Zemi astronomické informace a data. Tohle, přátelé, byl opravdu velký skok pro astronomy. Tohle byla skutečná bonanza nových informací. Prosím vás, za 30 dní práce astronomické observatoře OAO 2 se zdvojnásobilo množství astronomických znalostí lidstva. To, co jsme dávali dohromady tisíce let, všechny majské a jiné kalendáře, středověcí astronomové, astrologové, všechny údaje o hvězdách, o kalendářích a podobně, o mlhovinách, planetách, kosmických tělesech, létavicích a já nevím čem všem ještě, tak tyto informace se během 30 dnů zdvojnásobily. Kosmický teleskop prokázal svoji životaschopnost. A to, prosím, observatoř OAO 2 fungovala 4 roky. Však také ve stejné době NASA plánovala celou flotilu astronomických observatoří. Povzbuzena tímto úspěchem, chtěla udělat to, že každý rok vyšle na oběžnou dráhu novou observatoř OAO s průměrem zrcadla 50 cm. Každé zhruba 2 roky vyšle do vesmíru větší teleskop, který by měl název Astra a měl by zrcadlo o průměr 1,5 metru a tím ultimátním finálním cílem měl být LST, Large Space Telescope. Velký kosmický teleskop s 3-metrovým zrcadlem. To byl prostě sen astronomů. Souběžně vznikaly projekty na kosmické teleskopy, které by některé z těch nevýhod, které jsme tu již zmínili, to znamená problémy s dopravou vědeckých informací na Zemi, řešily. Už v roce 63 vypracovala firma McDonnell Douglas projekt kosmického teleskopu, který by byl obsluhovaný, jak vidíte, loděmi Gemini. Vždycky jednou za nějaký čas by k teleskopu přiletěla loď Gemini, astronauti během kosmické vycházky by vystoupili ven, vyměnili kazety s filmy, naložili do lodi Gemini, založili by nové kazety a odletěli pryč. A zase za několik měsíců by přiletěla nová parta a vyměnila kazety s filmy. A tak by to šlo pořád do kolečka dokola. S něčím podobným se počítalo i v programu Apollo. Každá firma, která vyráběla kosmické lodě, ať to byl McDonnell Douglas nebo North American v případě Apollo, samozřejmě chtěla co nejširší zakázky, využít tuto svoji techniku i na další projekty. A vědci nebyli proti, když by to bylo krásné, to, co bylo vyvinuto původně pro lety k měsíci, použít, jak vidíte na tomto obrázku, třeba pro pozorování Slunce nebo dalších kosmických objektů. Loď Apollo něco podobného umožňovala. Záměrně v jejím servisním modulu byla jedna část ponechána prázdná, a třeba při letech Apollo 15 až 17 tam byly různé vědecké experimenty a různé přístroje, které mapovaly měsíc. Byla tam umístěna třeba při letu Apollo 15 a 16 i subdružice, která byla vypuštěna na oběžnou dráhu měsíce. A dokonce při Apollo 15, 16 a 17 během zpáteční cesty od měsíce k Zemi vždy jeden člen posádky kosmické lodi Apollo vystoupil ven a vybral na exponované kazety s cenným vědeckým materiálem a vrátil se s nimi zpět do kabiny. Čili zase jsme u toho, u té, řekněme, lidské obsluhy, u toho, co ještě tenkrát nedokázali zvládat stroje. V roce 65 vzniká projekt na Manned Orbiting Telescope. Firma Boeing přichází s nápadem pilotovaného teleskopu na oběžné dráze, který by mohl provádět svá pozorování prakticky nepřetržitě, jenomže by měl tu velikou nevýhodu. Výhoda by byla v tom, že by tam byla neustálá lidská obsluha. Čistě teoreticky by dokonce část snímku bylo možné vyvolávat přímo ve vesmíru a nečekat na ten expres zpátky na Zemi, na jejich dopravu zpátky na Zemi. Nevýhoda by byla ale ta, že by tam žili lidé, to znamená, že by se neustále odráželi od zdí, chodili by na záchod, něco by dělali, otvírali, zavírali a ten teleskop by se chvíl, ta pozorování by nebyla úplně stoprocentní, ale na tehdejší dobu by to i tak byla revoluce. Z programu Apollo se pak vyvinul Apollo Applications, využití Apollo. Kvůli rozpočtovým škrtům z něho zůstal nakonec toliko orbitální stanice Skylab, ale i v programu Apollo Applications se našlo místo na velký teleskop, na ten Large Space Telescope, velký kosmický teleskop, který měl pracovní název Apollo 120.
120 je průměr hlavního zrcadla v palcích, čili 3 metry. To je ta vysněná hranice, kterou astronomové chtěli stůj co stůj dostat na oběžnou dráhu. A zase tady vidíte, tenhle ten teleskop měl startovat na obřím Saturnu 5. Na raketě, která jinak vypustila do vesmíru stanici Skylab nebo dostala astronauty na měsíc. A zase, když se podíváte nahoru, je tam Apollo Command Module, kosmická loď Apollo. Opět se počítalo s tím starým dobrým konceptem, někdo přiletí, na exponované filmy víme, vloží nové čisté filmy, s těmi exponovanými se vrátí zpátky na Zemi a zhruba každé 3 až 6 měsíců by tam přiletěla nová posádka, když už by tam byla, prováděla výměnu filmového materiálu, tak by zrovna mohla dělat i nějakou jakousi údržbu, vyměňovat staré součástky, porouchané součástky a tak vlastně teleskop udržovat v dobré kondici a modernizovat ho. Jenomže počátkem 70. let to s rozpočtem NASA šlo dolů. Program Apollo se uzavíral, rakety Saturn 5 i Saturn 1b se přestávaly vyrábět, takže bylo jasné, že tento obří kosmický teleskop na přetřes nepřijde. Ovšem, v roce 72 americká kosmonautika se rozhoduje pro vývoj kosmického raketoplánu. NASA dostává peníze na vývoj úplně nového kosmického dopravního prostředku. Tady vidíte nějaké prvotní návrhy, kdy by opravdu to měl být systém až v úvozovkách velmi podobný kosmickému letadlu. Dvoustupňový raketoplán, oba dva stupně vícenásobně použitelné. Byl by to systém dopravního letadla. Přistaneš, natankujeme a letíš znovu. Samozřejmě s rozpočtovými omezeními bylo potřeba od toho velkoryse koncepce trošičku ustoupit, ale i tak se v roce 72 počítalo s tím, že raketoplány by mohly do vesmíru létat ročně až 60krát. No to bylo pro požehnání obrovské pro kosmický teleskop. Uvažovalo se o tom, že by mohl být pravidelně servisovaný posádkami raketoplánu. Už žádné lodě Gemini nebo Apollo, ale raketoplán, který něco někam poveze, tak by se jen tak po cestě v úzovkách zastavil u teleskopu, vzal by kazety s filmy. A nebo, což se objevilo potom a pak se toho hodně let drželi, by se ten teleskop vypustil vždy na 2,5 roku do vesmíru a vrátil se v raketoplánu zpátky na Zemi. Servis by byl provedený tady na Zemi a znovu by se letělo vesele nahoru po půl roce. Když máte 60 startů za rok, tak nějaký start nahoru nebo dolů, to vás rozhodně netrápí. Bylo tady jenom jedno omezení. Raketoplán už nebyl tak velkorysý jak klasické rakety, takže bylo kvůli velikosti jeho nákladového prostoru potřeba zmenšit velikost zrcadla ze 3 metrů na 2,4 metru. Více nebylo možné z technických důvodů do nákladového prostoru o průměru 4,5 metru dostat. No jo, máme tady projekt kosmického teleskopu, máme projekt raketoplánu, jenže on je to nekompatibilní, protože raketoplán vlastně vyčerpal rozpočet NASA. V roce 72 se počítalo, že vývoj raketoplánu vyjde na nějakých 5 miliard dolarů. A když se v roce 72 uvažoval o vypuštění velkého kosmického teleskopu, tak ten teleskop měl stát 500 až 700 milionů dolarů. Jedno astronomické zařízení mělo stát 7 minut toho, co vývoj celé flotily raketoplánu. Tohle to byl mimochodem velký problém, na který se upozorňovalo už od 60. let. Teleskop, kosmický teleskop, úplně změní naše vnímání a vidění vesmíru, ale zároveň to bude velký, velký průvan v peněžence vědeckých a kosmických programů. Dívme se proto, že jedním z největších odpůrců kosmického teleskopu byly některé astronomické kruhy. Je to paradoxní, absurdní, ale uvědomte si, jak astronomové jsou takový zapšklí, konzervativní a uvědomovali si tu jednu zásadní věc. Když se do vesmíru vypustí pozlacená, doslova do písmene, observatoř za 100 milionů dolarů a její provoz bude stát další desítky milionů dolarů, tak bude potřeba ty peníze odebrat z těch klasických a zabíjaných programů. Prostě těžko se zdvoj nebo strojnásobí nebo ze 4násobí rozpočet na vědecké programy, na astronomické programy. No tak se báli mnozí o svoji existenci, že s rozvojem kosmické astronomie zanikne větší či menší část té klasické astronomie.
Takže kosmický teleskop bojoval nejenom na půdě Kongresu Spojených států o peníze, nejenom z techniky a technologie, co se vůbec dá vyrobit a co je možné vyrobit, ale bojoval dokonce i se samotnými velmi, velmi konzervativními astronomy. V roce 75 se pokouší NASA znovu protlačit projekt kosmického teleskopu. Tentokrát zkouší takovou fintu na Kongres Spojených států snížení nákladů tím, že přizve do projektu Evropskou kosmickou agenturu, nově založenou Evropskou kosmickou agenturu. Evropané už v roce 1970 v rámci organizace ESRO, což byl předchůdce Evropské kosmické agentury, zvažovali vypuštění takzvané družice AEM, Astronomy Experiment Module, na snímku. Tohle měla být observatoř, to měl být vlastně klasický velký dalekohled, který by volně létal, ale sem tam každého půl roku by se připojil k nějaké americké nebo sovětské, to je jedno, kosmické stanici a její posádka by provedla údržbu teleskopu. A zase půl roku samostatných pozorování a návrat ke kosmické stanici. Evropa se v roce 75 přidala k projektu kosmického teleskopu, amerického Large Space Telescope, LST. Zároveň se NASA rozhodla, že sníží počet přístrojů na LST, na kosmickém teleskopu, ze 7 na 4. Rozhodla se zrušit malou testovací misi, která vlastně měla být průkopníkem před tím kosmickým teleskopem, a přihrála 15% nákladu celého projektu na Evropskou kosmickou agenturu. Ani toto neobměkčilo srdce zákonodárců a Kongres Spojených států neuvolnil finanční prostředky. V roce 76 šel projekt LST Large Space Telescope do Kongresu Spojených států znovu. Tentokrát byl vlastně ve finále. Dostal se do finále, kdy se Kongres Spojených států rozhodoval, zda-li podpoří kosmický teleskop nebo sondu Pioneer Venus k Venuši. Kosmický teleskop opět, jako již tolikrát, prohrál a zvítězila sonda Pioneer Venus. V roce 77 šel kosmický teleskop do Kongresu Spojených států s tím pomyslným kloboukem žádat o finanční dotace znovu. A tehdy, kterou si chytrou hlavu a historie nám bohužel její jméno nedochovala, napadlo, že by možná stalo za to zkusit ten teleskop přejmenovat. Do té doby se jmenoval Large Space Telescope. Velký kosmický teleskop. Uvažujte jako politici. Velký vědecký projekt, velký rovná se drahý. To zní nebezpečně, že? Co kdyby jsme tomu říkali jenom space teleskop, kosmický teleskop? A taky, že ano. V červnu roku 1977 se projekt Space Telescope, kosmický teleskop, rozjíždí s plánovaným datem startu na podzim roku 1983 do 6 let. Zakázku získá firma Lockheed Missiles. Uvádí se, že mimo jiné proto, že ten teleskop měl velmi, velmi podobnou konstrukci jako zpravodajské a špionážní družice Keyhole řady 11. Keyhole 11 startovaly od roku 1976 a byly vybavené zrcadlem o průměru, pozor, 2,4 metru. Stejně velkým zrcadlem jako budoucí kosmický teleskop. Sekundární zrcadlo u těch zpravodajských družic bylo nakláněcí, to nebylo pevné jako Hubbleova teleskop, bylo tam ještě mnoho dalších odlišností, ale ta základní konstrukce, ta základní koncepce byla stejná nebo velmi podobná. Tady vidíte jeden z možných nákresů, protože družice Keyhole 11, jejich čtvrtá generace funguje do dneška, to znamená i ta první podléhá dosud přísnému utajení, neexistuje jediný oficiální snímek tohoto satelitu. Takže víme, že by měla být trošičku větší než Hubbleův teleskop, měla by být podobná kosmickému teleskopu, ale v mnoha ohledech je jiná. Mimo jiné, protože se dívá dolů, do blízka by se dalo říct, kdežto kosmický teleskop se dívá nahoru, opačným směrem až k samým hranicím vesmíru. Kritickou součástí teleskopu se stalo zrcadlo o průměru 2,4 metru, které dostala do výjimku vybrousit firma PerkinElmer. Tohleto zrcadlo se připravovalo a brousilo 4 roky. Byla to neuvěřitelná piplačka. To zrcadlo bylo navíc kritickou součástí teleskopu. Všichni se báli, když by se při výrobě nebo při transportu poškodilo,
tak by vlastně projekt celého teleskopu musel být na dalších 4 až 5 let zastaven. Proto se souběžně u 3 různých firem brousila 3 zrcadla. Perkin Elmer to bylo to hlavní, to primární, a další dvě byla udržována jako taková ta hot backup, horká záloha, kdyby se s tím první něco stalo, aby se rychle dala dokončit. Zrcadlo Hubbleova kosmického teleskopu se stalo ve své době nejlépe vyleštěným povrchem v historii lidstva. Největší odchylka na povrchu tolerovaná byla 10 nanometrů. Co to je? Těžko si to představíme. Představte si, kdybychom zbrousili povrch Evropy se stejnou přesností. Nejvyšší hora by měla výšku 25 mm. Tak to bylo srovnané, to hlavní zásadní zrcadlo Hubbleova kosmického teleskopu. No a tím už jsem prozradil, už jsem se tady podřekl několikrát, že teleskop se jmenoval Hubbleův, dostal tento název po americkém astronomovi Edwinu Powell Hubbleovi. V říjnu 1983 byl to člověk, který jako první vlastně objevil, kromě mnoha jiných věcí, další galaxie. Do té doby, do doby před panem Hubblem, jsme znali pouze naši mléčnou dráhu, a on učinil ten zásadní krok, že se dokázal podívat dále a objevil i další galaxie a zjistil, že vlastně vesmír se skládá z mnoha takových v uvozovkách mléčných drah. V červenci roku 1985 hlásí firma Lockheed Missiles hotovo. Hubbleův kosmický teleskop je nachystán a začínají testy, zkoušky hardwaru i softwaru. Startovat do vesmíru má v srpnu roku 1986 na palubě raketoplánu Atlantis. Velitelem letu byl jmenován John Young. John Young, žijící legenda americké kosmonautiky, jediný člověk v historii lidstva, který byl aktivní v oddíle astronautů 42 let, prosím vás. Letěl už na první zkušební lodi Gemini. V Gemini se do vesmíru vrátil na Gemini 10. Vydal se na Apollo 10 na první zkušební misi s lunárním modulem k měsíci. Na Apollo 16, snímek z té mise právě sledujete, se po měsíci dokonce prošel jako velitel výpravy. To znamená, že se stal jedním ze 3 lidí v historii lidstva, kteří se k měsíci vydali 2x. Byl velitelem prvního raketoplánu Columbia v dubnu roku 1981 a pak ještě na podzim roku 1983 letěl na Columbia podruhé, kdy byl velitelem velmi náročného prvního zkušebního letu z laboratoří Space Lab. Svoji hvězdnou kariéru chtěl ukončit vysazením Hubbleova kosmického teleskopu na oběžnou dráhu takovým tím oknem do budoucnosti. Posádka se připravovala, ten start byl plánovaný na srpen 86. Při testování teleskopu se začaly objevat různé problémy. Bylo pravděpodobné, že se odsune spíš na konec roku 86, možná dokonce na počátek roku 87, ale start už byl blízko. Ten sen generací astronomů se přiblížil, jenže v lednu roku 1986 smetla exploze z floridské oblohy raketoplán Challenger. To byla samozřejmě obrovská katastrofa a znamenala zastavení dalších letů kosmických raketoplánů. Hubbleův kosmický teleskop najednou neměl žádný blízký termín startu a od jeho vypuštění do vesmíru bylo odloženo o 4 roky. Zase následovalo 4 roky buď skladování různých drobnějších testů, zkoušek, ale třeba i modernizací. V březnu roku 89, to už měl být vlastně 2,5 roku ve vesmíru, dostal úplně nové sluneční baterie, protože ty staré se ukázaly jako morálně zastaralé a bylo možné ho vybavit něčím novým. No tak proč tu nucenou přestávku nevyužít? Po mnoha desítkách let plánování, čekání, bojů, přesvědčování a snění se zařízení, které stělesňovalo naděje generací, doslova a do písmene celých generací astronomů, dostal do vesmíru 24. dubna roku 1990 na palubě raketoplánu Discovery. Na startu byl přítomen i pan Lyman Spitzer. Vzpomínáte si rok 1946, kdy se stal jedním z prvních a hlavních advokátů kosmického teleskopu. A teď, 44 let později,
měl možnost na vlastní oči sledovat, jak to jeho, jakési v úzovkách virtuální dítě, odlétá do vesmíru. Pan Lyman Spitzer byl špičkový astronom 20. století, dokonce tak špičkový, že po něm NASA pojmenovala jednu ze čtyř hlavních observatoří. Hubbleův teleskop byl totiž součástí programu Great Observatories Program, program velkých observatoří. To byly čtyři observatoře, umístěné ve vesmíru, které vlastně si rozdělili celé elektromagnetické spektrum a sledovali vesmír ve všech možných pásech. Je jenom velká škoda, že se nikdy všechny čtyři v jednom okamžiku ve vesmíru nepotkali. Maximálně tři z nich, je to škoda. Každopádně byla to Comptonova observatoř pro sledování záření gamma. Spitzerův teleskop, vypuštěný v roce 99, pan Lyman Spitzer zemřel v roce 97. Pozorující v infračerveném pásu, observatoř Chandra, pozorující v rentgenovém spektru, no a Hubbleův teleskop fungující ve viditelném záření a v ultrafialovém spektru. 25. dubna 1990 byl teleskop slavnostně z nákladového prostoru raketoplánu Discovery vyložen na samostatnou oběžnou dráhu. V zápětí byl otevřený jeho tubus a o několik týdnů později začal fotografovat. Ale co to? Ty snímky nebyly takové, jaké by si všichni představovali. Nebyly špatné, nebyla to katastrofa. Ale nebyla to taková bonanza, jakou čekali. Nebyly to tragické snímky, ale přeci jenom byly srovnatelné, nebo možná jenom o chloupek lepší než snímky pořízené tady nejlepšími pozemskými observatořemi. Co se stalo? Nejprve se řešilo, jestli došlo ke znečištění optické soustavy, jestli tam třeba v teleskopu není skondenzovaná vlhkost, která nám ukazuje rozmazaný vesmír. Došlo k nejhoršímu. Tady v tuto chvíli bychom si mohli říct to okřídlené, just nemáme problém. Zjistilo se, že zrcadlo, to hlavní zrcadlo teleskopu, trpí sférickou aberací. Zatímco jeho povrch je dokonale vybroušený, tak se trošičku konstruktéři netrefili s tvarem. Jeho okraje jsou plošší oproti ideálnímu tvaru o 2200 nanometrů. Detail? Samozřejmě z hlediska běžného člověka naprosto nepostřehnutelný. Z hlediska zaostření optické soustavy katastrofa. Aby jsme si představili, co to znamená. Vlevo je snímek jedné mlhoviny před tím, než došlo ke korekci té vadné optiky, a vpravo je tak, jak by ten snímek měl vypadat. Opravdu vidíte sami na vlastní oči, že tady něco těžce nebylo v pořádku. Co se stalo? Jak už jsem říkal, byla vyráběna trojice zrcadel. Firma Perkin-Elmer nejprve to svoje hlavní zrcadlo zabrušovala a kontrolovala jeho kvalitu a vybroušení a tvar pomocí dvou přístrojů, digitálního a analogového. Závěrečné dobroušení zrcadla prováděla pomocí korektoru, který dodala NASA. Korektor je vlastně takový malý optický prvek, on je to malá optická soustava o průměru asi 50 mm, kde nic, tu nic. Je součástí většího zařízení, ten korektor NASA měl průměr asi 1 metr, výšku 70 cm, taková káč, řekněme větší. V tom je optická soustava, protože zrcadlo teleskopu je hyperbola, která se špatně matematicky popisuje, přesně nedá se matematicky popsat. Proto NASA jako zákazník dodala tady tento korektor, který měl ten sféricky prohnutý obraz převádět do plochého obrazu a zákazník, výrobce, firma Perkin-Elmer, měla zkontrolovat, zdali to zrcadlo je podle tohohle korektoru správné. Přestože ten její digitální analogový přístroj ukazoval, pozor, tady něco nehraje, Perkin-Elmer se řídil výhradně tímto korektorem. No a ten korektor byl dodaný od NASA špatně. Uvádí se, že jedna z čoček byla mírně posunutá, což samozřejmě znamenalo, že se zrcadlo brousilo podle jiného tvaru a podle jiného zadání, než mělo. Upřímně, potkali se u teleskopu, potkali se u kolína, tady v tomhletom případě měli máslo na hlavě všichni.
NASA dodala špatné zadání a zároveň neprováděla dostatečnou kontrolu. Protože u firmy Perkin Elmer bylo evidentní, že měření tří přístrojů se rozchází. Korektor ukazoval jiné hodnoty než analog a digitální přístroj. A Perkin Elmer? No tak ti zase taky jakýmsi způsobem ignorovali všechna varování. Hodnoty se rozchází. Je to tak, jak to chtěl zákazník. Franto, nedělej si s tím těžkou hlavu. Oni tak chcou, tak jim tak vybrousíme. Suďte teďka, kdo měl větší máslo na hlavě. Každopádně na oběžné dráze byl v úvozovkách krátkozraký kosmický teleskop. Jak už jsem říkal, byla vyrobena tři zrcadla. Ironií osudu je, že to vadné zrcadlo firmy Perkin Elmer, jediné vadné z těch tří, kroužilo na oběžné dráze Země. Zrcadlo firmy ITEC skončilo na Magdalena Ridge Observatory v Novém Mexiku na pozorovacím teleskopu. A třetí zrcadlo, které nebylo dokončené, bylo to zrcadlo firmy Kodak, které bylo pouze vybroušené, ale nebyly na něho nanesené jednotlivé odrazné vrstvy, aby se ušetřily finanční prostředky, tak tomuto třetímu zrcadlu se mohou dnes obdivovat návštěvníci v Národním muzeu letectví a kosmonautiky ve Washington DC. Co s tím? Máme ve vesmíru teleskop, o kterém sníme. Máme ve vesmíru fantastické zařízení, ale to zařízení špatně vidí. Naštěstí byly plánované servisní mise k Hubbleovu kosmickému teleskopu. A tak bylo rozhodnuto, že do té nejbližší mise, plánované na prosinec 1993, bude zařazena instalace speciální korekční optiky do systému teleskopu. No a kromě toho byla ještě varianta vrátit teleskop zpátky na Zemi, ale pak bylo jisté riziko, protože raketopány to umožňovali, že? Ale pak bylo jisté riziko, že by někdo taky mohl bouchnout pěstí do stolu a říct, že ten teleskop už se nikdy zpátky do vesmíru nevrátí. Proto byla upřednostněna ta riskantní oprava na oběžné dráze. Oprava se povedla, Hubbleův teleskop prohlédl a od té doby se stal jedním z nejúžasnějších vědeckých přístrojů 20. a 21. století. Hubbleův teleskop je podepsaný pod 40% objevů NASA. Je to neuvěřitelné, úžasné zařízení. Jeho životnost byla prodlužována, opravována, jeho přístroje byly modernizovány, vyměňovány při pěti servisních letech raketoplánů, letech 93, 97, 99, 2002 a nakonec 2009. Je zajímavé, že původně se uvažovalo o tom, že by Hubbleův kosmický teleskop někdy kolem roku 2015 jeden z posledních raketoplánů naložil do svého nákladového prostoru a vrátil ho zpátky na Zemi. Jako naprosto cenný, úžasný muzeální artefakt. A nejenom to, i na tom teleskopu by po čtvrtstoletí ve vesmíru bylo možné studovat působení kosmického záření, kosmického prostředí, opotřebování a tak dále. A poté, co by se nabažili technologové, tak mohl teleskop skončit buď v Národním muzeu letectví a kosmonautiky ve Washington DC, anebo třeba tady v Brně v Technickém muzeu. Neskončil, neskončí. Hubbleův kosmický teleskop jednoho dne skončí tím, že zhoří v hustých vrstvách atmosféry. Zatím 30 let po svém vypuštění nás nepřestává zásobovat, nepřestává nás udivovat svými informacemi, svými objevy, svými zprávami o vesmíru. A pokud vše dobře dopadne, tak nás ještě pár let udivovat může. Má na sobě, samozřejmě věk nezastavíte, má na sobě několik zařízení, která tvoří takovéto úzké hrdlo. Třeba stabilizační setrvačníky, s těmi je problém, ty měly garantovanou životnost do roku 2014, z 6 už fungují jenom 2,5. Teoreticky. Teoreticky můžou ještě pěkných pár let fungovat, ale taky se můžou zítra zastavit. A tím Hubbleův kosmický teleskop přijde o svoji stabilitu a o možnost zaměřovat se na jednotlivé objekty, a tím skončí jeho mise, která ale už dnes je zapsaná zlatým písmem v kronice kosmonautiky, v kronice astronomie i v kronice lidstva. Jak pravil astronom John Gransfeld na snímku, astronom a astronaut, jediný člověk, který se zúčastnil tří opravářských misí k Hubbleovu teleskopu, na otázku, když se novináři ptali, který objev Hubbleova kosmického teleskopu on osobně pokládá za nejdůležitější, tak řekl vždy ten příští.
Prajem vám krásne popoludne. Volám sa Norbert Werner a som astrofyzik, vediem výskumnú skupinu astrofyziky vysokých energií a extragalaktickej astronómie na Masarykovej univerzite tu v Brne. A dnes sa budeme rozprávať o Hubbleovom vesmírnom ďalekohľade, ktorý dnes slávi 30-ročné narodeniny. A budeme hovoriť o najvýznamnejších objavoch Hubbleovho vesmírneho ďalekohľadu. Je to vlastne moja osobná perspektíva tých najvýznamnejších objavov a budem sa dnes hlavne sústreďovať na tie objavy, ktoré zmenili, posunuli naše porozumenie nášho miesta vo vesmíre. Hubbleov vesmírny ďalekohľad sa vydal do vesmíru 24. apríla 1990. Ja som mal vtedy síce ešte len 9 rokov, ale dodnes si dobre pamätám, ako sa vtedy v televízii hovorilo o tom, že tento prístroj posunie naše vedomosti astronómii podobným spôsobom ako pohľad na vesmír ďalekohľadom Galilea Galileiho. Teda tie očakávania boli obrovské. Hubbleov vesmírny ďalekohľad vyložili z nákladového priestoru raketoplánu a podíval sa prvýkrát na vesmír. A výsledky boli síce o niečo lepšie, než tie obrázky získané, prvé obrázky získané Hubbleom boli síce o niečo lepšie ako obrázky získané pozemskými ďalekohľadmi, ale tie prvé obrázky boli aj tak obrovským sklamaním. Ukázalo sa totiž, že hlavné zrkadlo Hubbleho vesmírneho ďalekohľadu bolo zle vybrúsené. Bolo vybrúsené do zlého tvaru. O tom sa môžete viac dopočuť v tej predošlej prednáške od pána Přibyla. Našťastie ale, šťastie v nešťastí, bolo, že tento Hubbleov vesmírny ďalekohľad bol od začiatku stavaný tak, že sa bude na obežnej dráhe opravovať, pravidelne vylepšovať. A tak v roku 1993 sa k nemu vybrali astronauti a inštalovali tam akúsi kontaktnú šošovku, ktorou opravili tú optickú vadu Hubbleovho vesmírneho ďalekohľadu a inštalovali tam aj nové prístroje. A teda Hubbleov vesmírny ďalekohľad odrazu naozaj začal poskytovať o mnoho lepšie obrázky. Tu vidíte obrázok jednej galaxie pred opravou roku 1993 a tu vidíte obrázok po oprave. Je to obrovský, obrovský rozdiel. Teda v roku 1993 Hubbleov vesmírny ďalekohľad sa konečne mohol vydať na svoju cestu objavov. V roku 1993 nastúpil Bob Williams ako nový riaditeľ Space Telescope Science Institute vedeckého ústavu Hubbleovho vesmírneho ďalekohľadu. A Bob Williams, spomínam ho tu preto, lebo mal obrovský vplyv na ďalšie objavovanie vesmíru týmto ďalekohľadom. Bob Williams bol predtým riaditeľom Cerro Tololo Inter-American Observatory v Chile. Zaslúžil sa o výskum supernovy 1987A. Venoval sa hlavne výskumu supernov. A ako riaditeľ Space Telescope Science Institute on disponoval 10% pozorovacieho času tohto ďalekohľadu. Tomu sa hovorí Director's Discretionary Time a ten slúži na to, že keď je nejaké riskantné, ale potenciálne veľmi užitočné pozorovanie, ktoré by len ťažko prešlo tým normálnym procesom. Ten normálny proces je taký, že astronómovia píšu proposal, žiadosť o pozorovací čas, napíšu ten proposal, pošlu ho, vyhodnotí ho komisia ďalších astronómov a vlastne sa urobí nejaké poradie a tie najlepšie proposaly, tie najlepšie návrhy dostanú pozorovací čas. Avšak tento proces uprednostňuje menej riskantné nápady. Také nápady, ktoré
sú veľmi pravdepodobné, že povedú naozaj k výsledkom. Takže ten Director's Discretionary Time sa dá využiť práve na riskantnejšie projekty, alebo teda v takých prípadoch, keď niekde vybuchne supernova, alebo sa niečo stane také, že reagovať treba okamžite a treba tam natočiť ten vesmírny ďalekohľad okamžite. V roku 1993, keď nastúpil Bob Williams, obyčajne také tie propózaly viedli k tomu, že asi taký obyčajný propózal žiadal o asi jeden orbit, jeden obeh alebo niekoľko obehov pozorovacieho času. To bolo bežné. Jeden obeh družice trvá 90 minút a z tých 90 minút sa tá družica dokáže pozerať na nejaký objekt niekoľko desiatok minút. Takže to bol taký normálny pozorovací čas, o ktorý sa v tom čase žiadalo. Ale v tom roku jeden mladý postdoc, ktorý práve dokončil svoje PhD, dostal 23 obehov pozorovacieho času na pozorovanie galaxie 3C324. To bola vzdialená galaxia v strede jednej kopy galaxií a toto bolo v tom čase najhlbšie pozorovanie kozmu Hubbleovým vesmírnym ďalekohľadom. A v tom čase, v roku 1994, keď toto pozorovanie sa uskutočnilo, sa toto pozorovanie diskutovalo relatívne, sa dosť diskutovalo na coffee breakoch počas ranej kávy v Space Telescope Science Institute a vedci sa bavili o tom, že ako by vedel, že toto je úžasné a že ako také hlboké pozorovanie by dokázalo prispieť k nášmu chápaniu vzniku a vývoja galaxií vo vesmíre. A teda pri tých coffee breakoch vznikli tieto diskusie a riaditeľ astronomického ústavu, vlastne ústavu vesmírneho ďalekohľadu Bob Williams následne zvolal také stretnutie najväčších expertov v evolúcii galaxií a opýtal sa ich, že akým spôsobom by vedel tento ďalekohľad prispieť k poznaniu vývoja galaxií, že on je ochotný veľa svojho pozorovacieho času tomuto projektu venovať. A boli nápady také, že pozrime sa na nejakú už dobre známu vzdialenú kopu galaxií alebo nejakú galaxiu, tak aby takéto dlhé pozorovanie naozaj malo garantovaný výsledok. Ďalší nápad bol taký, že namierme ten Hubbleov vesmírny ďalekohľad na zdánlivo prázdnu časť oblohy a exponujme na tej zdánlivo prázdnej oblohe, lebo tam uvidíme rozloženie galaxií nie také, to rozloženie galaxií nebude dopredu dané, ale bude vlastne dané tou prírodou. Iným sa ale toto zdalo veľmi, veľmi, veľmi riskantné a teda nakoniec Bob Williams sa rozhodol sám, že venuje tomuto pozorovaniu prázdnej časti oblohy 150 obehov Hubbleovho vesmírneho ďalekohľadu. 150 obehov v čase, keď bežne iba o niekoľko obehov žiadali astronómovia. Toto vyvolalo v tom čase značný odpor. Značný odpor od veľmi známych astronómov, ako John Buckle z Princetonskej univerzity, alebo aj Lyman Spitzer, ktorý bol vlastne akýmsi otcom Hubbleovho vesmírneho ďalekohľadu. Ten odpor bol kvôli tomu, že aj Buckle, aj Spitzer sa obávali, že vlastne toto pozorovanie neprinesie nič nové. Že tie najvzdialenejšie galaxie na tom obrázku ani po 150 obehoch neuvidíme. A že vlastne to bude premárnených 150 obehov Hubbleovho vesmírneho ďalekohľadu, ktorý už aj tak mal zlé meno, lebo keď bol vypustený, lebo stal hrozne veľa peňazí a po vypustení mal ešte zle vybrúsené zrkadlo, takže pre NASA to bola PR katastrofa vlastne a sa obávali toho, že toto bude ďalšia PR katastrofa a že to bude veľmi, veľmi zlé pre projekt. Ale Bob Williams sa proste rozhodol, že
Ak to nevíde, tak on podá demisiu. A tak si okolo seba pozbieral skupinu postdokov, menšiu skupinu postdokov a sa rozhodli, že namieria Hubble vesmírny ďalekohľad na časť oblohy v súhvezdí Veľkého voza, ďaleko od Mliečnej cesty, od roviny galaxie, kde je veľmi veľa hviezd v popredí a tiež ďaleko od roviny planet našej slnečnej sústavy, kde by odrazené svetlo od prachových častíc mohlo pozorovaniu vadiť. A výsledné toto pozorovanie sa nakoniec uskutočnilo 18. až 29. decembra 1995. Vlastne spojilo sa dokopy 342 rôznych obrázkov a ten výsledný obrázok bol zverejnený už v januári 1996. A tento výsledný obrázok naozaj stál za to. Na tomto obrázku vidíme 3000 galaxií. 3000 galaxií. Vidíme tu veľké galaxie, malé galaxie, červené galaxie, modré. Keď si tento obrázok extrapolujeme na celý vesmír, na celú oblohu, tak nám vyjde, že vo vesmíre je 50 miliard galaxií. Vlastne v podstate vo vesmíre je toľko galaxií ako hviezd našej vlastnej galaxii. A pre širokú verejnosť toto bolo úžasne fascinujúce, lebo nám to ukázalo, aký sme v tom obrovskom vesmíre skutočne mali. Aký obrovský je ten vesmír. Vlastne predstavte si, že plocha oblohy pokrytá týmto obrázkom je menšia než zrnko prachu, ktorý držíte v ruke a máte úplne natiahnutú ruku. Je to malinká časť oblohy a tam máme aj takto 3000 galaxií. Pre astrofyzikov bol tento obrázok tiež úžasný. Tento obrázok je vlastne získaný v štyroch rôznych filtroch, ultrafialovej, dvoch viditeľných a infračervenej. A vidíme tu galaxie do obrovskej vzdialenosti. Vidíme tu galaxie špirálovité, eliptické, ale čo je tu úplne nové, že vidíme takéto modré fliačky. Toto je druh galaxie, aký sme predtým nevideli. Pozrime sa tu na taký nazumovaný obrázok. Toto sú špirálovité galaxie, eliptická galaxia. Ale tieto galaxie, takéto sme predtým nevideli. Toto sú vzdialené galaxie, ktoré v tom čase tvoria hviezdy veľmi, veľmi rýchlo. Takže toto sú jedny z tých prvých galaxií vo vesmíre, veľmi nepravidelné, ktoré sa navzájom zrážajú. Rovnaká časť oblohy potom bola pozorovaná aj ďalekohľadom Keck, ktorý bol tedy najväčší ďalekohľad na svete. Tento ďalekohľad sa nachádza na Havajských ostrovoch a ten ďalekohľad urobil spektroskopiu niektorých týchto galaxií. A potom podľa toho sa vyladilo to, že vlastne tento obrázok v štyroch filtroch nám dovolil určiť tzv. Fotometrické červené posuny vzdialenosti všetkých týchto galaxií na oblohe bez spektroskopie. Vlastne spektroskopia z Kecku nám dovolila interpretovať obrázky z Hubbleho vesmírneho ďalekohľadu, takže sme začali byť schopní určovať aspoň hrubé vzdialenosti týchto galaxií. Takže toto bol prvý Hubble Deep Field, získaný v roku 1995 na severnej časti oblohy. Avšak väčšina nových astronomických prístrojov sa už v tom čase stavala v Čile. A z Čile sa veľký voz nedá pozorovať, len južná obloha sa dá pozorovať. A takisto toto bol jeden taký obrázok malinkej časti oblohy. A
trebalo to vlastne zopakovať, aby sme vedeli, že či toto môže byť nejakým spôsobom špeciálna časť oblohy, že keď sa pozrieme na inú časť, či uvidíme to isté alebo niečo nové. A tak v roku 1998 vznikol Hubble Deep Field South. A pokrýva rovnakú časť oblohy na južnej pologule a vlastne toto isté pole sa potom dalo pozorovať ďalekohľadmi z Chile, z Austrálie a zistili sme, že ten Hubble Deep Field North, ten prvý, nebol vlastne ničím, to pole nebolo ničím výnimočné. To isté vidíme aj na južnej časti oblohy. Toto bol rok 1998. A medzi tým prebehlo niekoľko ďalších servisných misií Hubbleho vesmírneho ďalekohľadu raketoplánom. A v roku 2004, keď už na Hubbleho ďalekohľade bola umiestnená nová kamera ACS, Advanced Camera for Survey, tak sa rozhodlo o ďalšom deep fielde, ktorý dostal názov Hubble Ultra Deep Field, lebo toto už išlo ďaleko za ten originálny deep field, toto bolo ešte o mnoho hlbšie pozorovanie. A tu sa pozorovala taká časť oblohy, ktorá je prístupná aj z južnej pologuly, ale aj zo severnej pologuly. Teda dokážu túto časť pozorovať potom pozemské ďalekohľady aj z Chile, ale aj z Havajských ostrovov alebo Kanárskych ostrovov. Toto bol Hubble Deep Field South. Toto pozorovanie bolo robené v septembri až októbri 2003 a potom opäť decembri až januári 2004. A ďalekohľad strávil 400 obehov a vykonal 800 expozícií tejto časti oblohy kamerou Advanced Camera for Survey a potom ešte infračervenou kamerou NICMOS. A toto je ten výsledný obrázok. Tento obrázok je už väčší, pokrýva trošku väčšiu časť oblohy, ale stále asi 100-krát menšiu ako časť oblohy pokrytá splnom mesiaca. A na tomto obrázku už vidíme 10 000 galaxií. 10 000 galaxií na malinkej časti oblohy. A tu už vidíme hlavne pomocou aj s tým infračerveným filtrom alebo v infračervenej oblasti s obrázkom. Tu už vidíme galaxie, ktoré sú úplne na kraji pozorovateľného vesmíru, ktoré vidíme galaxie, ako vyzerali 1 miliardu rokov po veľkom tresku. Takže toto bol rok 2004. O 5 rokov neskôr, v roku 2009, sa k Hubblemu vesmírnemu ďalekohľadu vybrala posledná opravárenská misia STS-125. Táto misia bola najprv zrušená po katastrofe raketoplánu Columbia. A po nehode raketoplánu Columbia NASA rozhodla, že všetky ďalšie lety raketoplánov pôjdu už len na vesmírnu stanicu, na medzinárodnú vesmírnu stanicu. Lebo ak sa raketoplán náhodou pri štarte poškodí, tak posádka sa môže ukryť na medzinárodnej vesmírnej stanici a prečkať, kým sa tam vyberie ďalší raketoplán alebo raketa Sojuz, ktorá ich potom donesie späť na Zem. Avšak Hubble vesmírny ďalekohľad má iný sklon, je na inej dráhe ako medzinárodná vesmírna stanica. Medzinárodná vesmírna stanica má sklon dráhy k rovníku 51 stupňov, Hubble vesmírny ďalekohľad má 29 stupňov a je veľmi ťažké a raketoplán nedokáže ísť z dráhy s jedným sklonom na dráhu s iným tak rozdielným sklonom. Proste, ak by sa dačo stalo pri lete k Hubblemu vesmírnemu ďalekohľadu, posádka sa nevie priletieť k vesmírnej stanici a ukryť sa tam. Teda pri tomto lete stal ďalší raketoplán Endeavour
pripravený na ďalšej rampe. Takže toto je Atlantis, toto je raketoplán, ktorý letí, sa chystá k letu k Hubbleovmu vesmírnemu ďalekohľadu. Toto je rampa 39A a tu je raketoplán Endeavour pripravený vyštartovať v prípade, ak sa niečo stane raketoplánu Atlantis pri štarte, keď sa poškodí, tak raketoplán Endeavour by priletel, takto by uchytil Atlantis, aby zachránil posádku tým, že by ju preniesol z jedného raketoplánu do druhého, aby tú posádku potom priniesol späť na Zem. Takže takáto záchranná misia bola vtedy pripravená pri tomto lete. Našťastie štart raketoplánu Atlantis prebehol bez problémov. Tu vidíte štart raketoplánu, pri tomto je ďalší raketoplán, tiež pripravený na štart. A v posádke bol aj John Grunsfeld, ktorého spomínal už v predošlej prednáške aj pán Přibyl. John Grunsfeld je astrofyzik, ktorý sa potom stal astronautom, ktorý opravoval trikrát Hubbleov vesmírny ďalekohľad a potom ním aj pozoroval a analyzoval dáta z tohto ďalekohľadu. Teda je to jediný človek, ktorý vykonal opravy tohto ďalekohľadu, ale robil s tým ďalekohľadom aj vedu. Tu vidíte Johna Grunsfelda, ako sa pripravuje na výstup do voľného priestoru, aby tu opravoval Hubbleov vesmírny ďalekohľad. Tu vidíme, že aký veľký ten ďalekohľad vlastne je. On je obrovský. Ja som mal to šťastie stretnúť a stráviť jeden deň s pánom Grunsfeldom. Je to skutočne zaujímavý človek. No a táto misia, táto posledná opravárenská misia nainštalovala do ďalekohľadu kameru Whitefield Camera 3, čo je vlastne obrovský pokrok oproti tým predošlým prístrojom na Hubbleovom vesmírnom ďalekohľade. A ešte v tom roku 2009 sa tá Whitefield Camera 3 v infračervenej oblasti tiež pozrela na tú istú časť oblohy, na ten Hubble Ultra Deep Field. A odhalila nám galaxie, ktoré vidíme, ako vyzerali len niečo viac ako 500 miliónov rokov po veľkom tresku. A toto nám ukazuje, že galaxie vo vesmíre začali vznikať o mnoho skôr, než sme predtým čakali. Pre tých z vás, čo sa venujete, čo máte radi vesmír a čo sa venujete čítaniu o vesmíre, nie je prekvapením, že keď sa pozeráme ďaleko do vesmíru, tak sa vlastne pozeráme do minulosti. A čím ďalej sa pozeráme do vesmíru, tým väčšie minulosti vidíme. A práve tieto Hubble Deep Fieldy nám dovolili sa pozrieť ten look back time, sa nám dovolili pozrieť sa tak ďaleko do minulosti, že sme uvideli galaxie, ako vyzerali len 500 miliónov rokov po veľkom tresku. Vesmír vznikol pred 13,7 miliardami rokov a my sa pozeráme späť v čase vlastne nejakých 13,2 miliardy rokov. A vlastne ten Hubble Deep Field nám ukazuje galaxie, nám ukazuje tie prvé galaxie, ktoré vznikali a potom vidíme ten celý prierez vesmírom, vidíme, ako sa tie galaxie postupne vyvíjali až do tých dnešných foriem. A ten obrázok z Whitefield Camera 3 bol veľmi dôležitý, lebo vlastne keď sa takto pozeráme na vesmír, tak tie najväčšie galaxie na tých obrázkoch, oni sú k nám bližšie, tam sa pozerá menej ako 5 miliard rokov do minulosti. Tá kamera ACS, Advanced Camera for Survey, nám dovolila pozerať sa ďalej do tej minulosti, ale až ten infračervený obrázok nám dovolil pozrieť sa, uvidieť tie úplne prvé galaxie vo vesmíre. Prečo infračervený obrázok? Lebo vesmír sa odvtedy zväčšil. A ako sa zväčšil vesmír,
tak sa zväčšila aj vlnová dĺžka fotónov, ktoré tie galaxie vyemitovali. Takže vlastne ich svetlo je posunuté do červenej oblasti spektra. A preto tie najstaršie galaxie vidíme len v infračervenej oblasti spektra. Toto je Hubble Ultra Deep Field a tu sú vyznačené tie najvzdialenejšie galaxie. Galaxie, ktoré majú menej ako miliard, ktoré vidíme menej ako miliardu rokov po veľkom tresku. A vidíte, že sú to vlastne také červené fliačiky. Pozdejšie, v roku 2012, NASA vydala obrázok, ktorý nazvala Hubble Extreme Deep Field, kde sa spojili dohromady všetky obrázky Ultra Deep Fieldu, ktoré vznikli medzi rokom 2002 a 2012. Toto je Hubble Extreme Deep Field. A pozdejšie ešte Hubble ďalekohľad urobil ďalšie pozorovania z toho Wide Field Camera 3, ktorá dokáže pozorovať od ultrafialovej do infračervenej oblasti spektra. Tie ďalšie pozorovania boli práve v ultrafialovej. A toto je vlastne ten najfarebnejší obrázok Hubble Deep Fieldu a ten najúžasnejší obrázok, ktorý je výsledkom pozorovania počas 841 obehov Hubbleho vesmírneho ďalekohľadu. 841 obehov. Ten prvý Hubble Deep Field bol výsledkom 150 obehov. A bol revolučný. Toto je 841 obehov. To ultrafialové pozorovanie bolo veľmi dôležité kvôli tomu, aby sme zistili históriu tvorby hviezd vo vesmíre. Takže tieto pozorovania nám pomohli uvidieť jedny z tých prvých galaxií vo vesmíre. Ale keď chceme skúmať tie prvé galaxie, ktoré vznikli vo vesmíre ešte hlbšie, môže nám pritom pomôcť efekt gravitačnej šošovky. Čo je efekt gravitačnej šošovky? Ak máme nejakú vzdialenú galaxiu a medzi nami a tou galaxiou nie je žiaden veľmi hmotný objekt, tak svetlo vyžiarené z tej galaxie poletí vesmírom rovno do nášho oka alebo do Hubbleho vesmírneho ďalekohľadu. Ale keď medzi nami a tou vzdialenou galaxiou je napríklad obrovská kopa galaxií, ktorá obsahuje veľa temnej hmoty, tak lúč svetla, ktorý táto galaxia vyžiari týmto smerom, bude zaklonený gravitačným pôsobením tejto kopy galaxií a vlastne túto galaxiu môžeme uvidieť aj tu. Ďalší lúč svetla, ktorý táto galaxia vyžiari týmto smerom a bude opäť odklonený gravitačným pôsobením tejto kopy galaxií, spôsobí, že tú galaxiu uvidíme aj tu. Ale nielen tu a aj tu, ale aj pred, aj za touto obrazovkou. Takže vlastne, ak to oko, ten hmotný objekt a my ako pozorovateľ sme na jednej osi, tak túto galaxiu uvidíme ako akýsi prstenec. Takú gravitačnú šošovku si môžeme namodelovať aj doma. Nepotrebujeme k tomu nič iné, len pohár vína. Vlastne nepotrebujeme ani to víno, potrebujeme len ten spodok pohára, ktorý je úžasným modelom gravitačnej šošovky. Teda zoberieme si milimetrový papier a nakreslíme si na ňo galaxiu a tú gravitačnú šošovku umiestníme na os medzi tou galaxiou a našim okom. A uvidíme, že to svetlo tej galaxie vytvára prstenec. Ak tú gravitačnú šošovku neumiestníme presne na os medzi našim okom a tou galaxiou a trošku vedľa, tak namiesto prstenca uvidíme dve alebo niekoľko častí takých prstencov. Tá šošovka zosilní to pôvodné svetlo tej vzdialenej galaxie a ho deformuje, natiahne ho na oblohe. Takže vlastne týmto spôsobom uvidíme aj
galaxiu, ktorá je veľmi, veľmi vzdialená jasnejšou, ale aj s lepším priestorovým rozlíšením. Toto vyzerá ako krásna teória, ale poznáme gravitačné šošovky aj v praxi? Áno, poznáme. A Hubbleov vesmírny ďalekohľad nám odfotil takéto nádherné gravitačné šošovky. Tu vidíme ďalšie príklady gravitačných šošoviek, kde jeden objekt vidíme 4-krát, tu tiež 4-krát. Toto sú ďalšie príklady takých gravitačných šošoviek fotených Hubbleovým vesmírnym ďalekohľadom. Tie najlepšie gravitačné šošovky sú ale hmotné, masívne kopy galaxií. A Hubble urobil veľmi dlhé pozorovanie niekoľko takýchto kôb galaxií. Tomuto programu sa hovorí Frontier Fields, kde tieto kopy galaxií boli využité ako akési prirodzené vesmírne ďalekohľady. A cieľom týchto pozorovaní vlastne bolo pozorovať tie gravitačne zväčšené objekty, ktoré sa nachádzajú ďaleko, ďaleko za týmito kopami galaxií. Tu vidíte nádherné oblúky, ktoré nám dovolujú skúmať detailne veľmi vzdialené galaxie s veľmi dobrým priestorovým rozlíšením. Vďaka za jednou takouto kopu galaxií, nebolo to práve Frontier Fields, ale iný tak podobný program, sme našli aj doteraz najvzdialenejší objekt vo vesmíre, ktorý má vek menej ako 500 miliónov rokov. Vidíme ho menej ako 500 miliónov rokov po veľkom tresku. Ale jedno z najzaujímavejších takýchto pozorovaní je práve táto galaxia, ktorá sa nachádza za touto veľmi hmotnou galaxiou. Jej svetlo je zosilnené práve efektom gravitačnej šošovky a ukazuje nám, že hviezdy vo vesmíre vo veľkom vznikali už 400 miliónov rokov po veľkom tresku. Teda galaxie sa vo vesmíre objavili o mnoho skôr, než sme čakali. Vlastne silná tvorba hviezd už prebiehala v galaxii o mnoho skôr, než sme čakali. Prvé vznikajúce galaxie nám dovolí ešte lepšie pozorovať ďalší ďalekohľad vesmírny, ktorý bude vypustený budúci rok. Je to James Webb Space Telescope, alebo vesmírny ďalekohľad Jamesa Webba, ktorý má zrkadlo s priemerom 6 metrov. Hubbleov vesmírny ďalekohľad má zrkadlo s priemerom 2,4 metra, takže tento ďalekohľad má o mnoho väčšiu zbernú plochu a tiež je to vesmírny ďalekohľad, ktorý nepozoruje v tej viditeľnej oblasti spektra, ale práve v infračervenej, je teda optimalizovaný pre výskum tých najvzdialenejších galaxií vo vesmíre, tých prvých galaxií, ktoré sa formovali po veľkom tresku. A toto je simulovaný obrázok, ktorý nám ukazuje, ako by mal vyzerať ten deep field pozorovaný týmto vesmírnym ďalekohľadom Jamesa Webba. Tento ďalekohľad spôsobí obrovskú revolúciu práve vo výskume tých prvých galaxií vo vesmíre. Máme sa teda na čo tešiť. Ďalším takým veľkým objavom Hubbleovho vesmírneho ďalekohľadu, za ktorý tiež ďačíme istým spôsobom Bobovi Williamsovi, bol výskum rozpínania vesmíru. Sám to, že vesmír sa rozpína, už objavil Edwin Hubble, po ktorom bol Hubbleov vesmírny ďalekohľad pomenovaný. Hubble objavil, že galaxie, ktoré pozorujeme vo vesmíre, sa všetky od nás vzdialujú. A čím vzdialenejšia je daná galaxia, tým rýchlejšie sa vzdialuje. Z toho vyplýva, že vesmír sa rozpína. Galaxie sa od seba nevzdialujú, samotný priestor sa rozpína. A ten priestor za sebou berie aj tie galaxie. Teraz, keď hovorím, že priestor sa rozpína,
Mnoho ľudí si to vysvetlí tak, že potom sa im my rozpíname. Nie, my sa nerozpíname. My sme držaní pohromade elektrostatickými silami. Ani Zem sa nerozpína. Tá je držaná pohromade gravitáciou. Ani slnečná sústava sa nerozpína. Ani galaxia sa nerozpína, lebo je tiež držaná pohromade gravitáciou. Dokonca ani kopy galaxií sa nerozpínajú, lebo sú tiež gravitačne viazané. Avšak kopy galaxií sa už navzájom od seba vzdialujú, tak povediac, lebo ich zo sebou od seba odťahuje ten samotný priestor. Takisto galaxie, ktoré nie sú súčasťou kôb galaxií, sa od seba vzdialujú vďaka rozpínaniu priestoru. A čakalo sa teda, že ako sa rozpína ten priestor, že to rozpínanie sa bude spomalovať. Že to rozpínanie sa bude spomalovať vďaka všetkej tej hmote, ktorá je vo vesmíre. Že ona gravitačne bude spomalovať to rozpínanie vesmíru. A na to, aby sme zmerali, ako sa spomaluje rozpínanie vesmíru, musíme zmerať červené posuny tých rôznych galaxií, ktoré pozorujeme vo rôznych vzdialenostiach. To dokážeme urobiť veľmi presne zo spektra. Určíme spektrum tej galaxie, vidíme, že kde sú posunuté tie spektrálne čiary. Ale potrebujeme vedieť aj absolútnu vzdialenosť týchto vzdialených kôb galaxií, aby sme teda dokázali zmerať, ako sa mení rýchlosť toho rozpínania vesmíru. A teda ten pozorovací program slúžil na to, aby sme zistili, ako sa spomaluje to rozpínanie vesmíru. A vlastne na to, aby sme určili, ako sú tie galaxie od nás vzdialené, potrebujeme akési štandardné sviečky. A tými štandardnými sviečkami sú supernovy typu 1A. Každá supernova typu 1A má rovnakú absolútnu jasnosť. Je to vďaka tomu, že supernovy typu 1A sú vlastne biele trpaslíky, ktoré akreujú hmotu zo súputníka a keď dosiahnu hmotnosť 1,4 hmotnosti Slnka, vybuchnú. Takže vlastne každá supernova typu 1A je výbuch bieleho trpaslíka s rovnakou hmotnosťou 1,4 hmotnosti Slnka a teda každý taký výbuch bude mať rovnakú jasnosť. A práve takéto supernovy typu 1A sa pozorovali v rôznych vzdialenostiach, vlastne v tých vzdialených galaxiách. A Bob Williams opäť zo svojho Director's Discretionary Time dal čas dvom tímom, ktoré skúmali práve tie vzdialené supernovy typu 1A, aby sa na ne pozreli Hubbleovým vesmírnym ďalekohľadom. Bolo to dôležité kvôli tomu, tu vidíte obrázok takej vzdialenej galaxie, ešte predtým, ako tam vybuchla supernova a tu vidíte rovnakú vzdialenú galaxiu už po tom, čo tam vybuchla supernova. A vlastne z tohto pozemného pozorovania sa títo pozorovatelia snažili určiť jasnosť tej supernovy typu 1. Vidíte, že to nie je ľahké a závisí to od toho, že ako odčítate pozadie tej galaxie. Avšak s Hubbleovým vesmírnym ďalekohľadom tú supernovu vidíme úplne jasne a jej jasnosť sa dá určiť o mnoho presnejšie. Takže Hubble bol veľmi dôležitý v tom, aby sme vedeli určiť vzdialenosti tých vzdialených galaxií, aby sme teda vedeli určiť, ako sa mení rýchlosť rozpínania vesmíru. A tieto dve týmy, ktoré dostali od Boba Williamsa pozorovací čas na Hubbleovom vesmírnom ďalekohľade, obe tieto dve týmy nezávisle dospeli k tomu, že rozpínanie vesmíru sa nespomaluje, ale zrýchluje. Bolo to obrovské prekvapenie a dodnes nevieme, že prečo sa toto rozpínanie vesmíru zrýchluje. Vieme, že za to môže niečo, čomu hovoríme temná energia. Nevieme, čo tá temná energia vlastne je. Tu ešte vidíte niekoľko takých obrázkov vzdialených galaxií a tu vidíte tie supernovy typu 1A a tu vidíte galaxie predtým, ako tam tie supernovy typu 1A vybuchli. Tieto obrázky boli veľmi dôležité k tomu, aby sme zistili, ako sa v počiatkoch, ako sa zmenilo to rozpínanie vesmíru od toho, že najprv sa spomalovalo vďaka všetkej tej hmote vo vesmíre a potom získala prevahu temná energia, rozpínanie vesmíru sa začalo zrýchlovať.
A za tento objav temnej energie, ktorá vlastne tvorí až skoro 70% hmoty energie vesmíru, dostali obidve tieto týmy Nobelovú cenu. Vďaka Hubblemu vesmírnemu ďalekohľadu sme sa tiež dozvedeli, že každá masívna, každá hmotná galaxia má v strede supermasívnu čiernu dieru. Čiernu dieru s hmotnosťou niekoľko miliónov, alebo dokonca až niekoľko miliárd hmotností Slnka. Hubblov vesmírny ďalekohľad dokonca odfotil prachové prstence, ktoré obiehajú tieto supermasívne čierne diery. A vďaka meraniam pohybov plynu okolo týchto supermasívnych čiernych dier sme sa tiež dozvedeli, sme tiež dokázali namerať ich veľmi presné hmotnosti. A dozvedeli sme sa, že čím majú galaxie hmotnejšiu centrálnu výduť, tým je v strede týchto galaxií hmotnejšia čierna diera. Toto je veľmi, veľmi zaujímavá korelácia, ktorá nám ukazuje, že galaxie a supermasívne čierne diery, ktoré sa nachádzajú v ich strede, rastú spoločne. A tento akýsi spoločný rast galaxií a ich supermasívnych čiernych dier je dnes predmetom veľmi veľkého vedeckého záujmu v astronomii. Nemôžeme tiež nespomenúť, keď hovoríme o Hubblovom vesmírnom ďalekohľade, exoplanéty. Vďaka tomuto vesmírnemu ďalekohľadu sme získali totiž prvú fotku exoplanéty. Prvýkrát sme uvideli priame odrazené svetlo od exoplanéty okolo hviezdy Fomalhaut. Tu vidíme tú exoplanétu, ako zmenila polohu, ako obieha okolo hviezdy Fomalhaut medzi rokom 2004 a 2006. Tiež existujú také exoplanéty, ktoré pri svojom obehu okolo svojej hviezdy prejdú pred samotným kotúčikom hviezdy a svetlo z tej hviezdy potom prechádza tými vrstvami, vonkajšími vrstvami atmosféry tejto exoplanéty. Hubblov vesmírny ďalekohľad spolu so Spitzerovým vesmírnym ďalekohľadom tiež niekoľko takýchto exoplanét odpozoroval a prvýkrát sme tak objavili vodné pary v atmosfére exoplanéty. Aké je to už úžasné, že už dnes dokážeme skúmať chemické zloženie atmosfér niektorých exoplanét. Dokážeme tam objaviť aj vodnú paru. Hubblov vesmírny ďalekohľad už obieha okolo Zeme 30 rokov a je zodpovedný za spustu úžasných objavov. Ale už teraz sa môžeme tešiť na objavy nielen z ďalekohľadu Jamesa Webba, ktorý bude vypustený do vesmíru na budúci rok a preskúma ten vzdialený vesmír. To, že ako vznikali prvé galaxie vo vesmíre. Môžeme sa tiež tešiť na objavy z ďalekohľadu WFIRST, ktorý bude takým tým skutočným nasledovníkom Hubblovho vesmírneho ďalekohľadu. Pred niekoľkými rokmi totiž NASA dostala do daru už nepotrebný špionážny satelit, ktorý má tiež zrkadlo s priemerom 2,4 metre, presne ako Hubble, ale má kratšiu ohniskovú vzdialenosť a teda 100-krát väčšie zorné pole ako Hubblov vesmírny ďalekohľad. WFIRST bude vypustený do vesmíru v roku 2025 a bude robiť prehliadky vesmíru. Bude vlastne robiť podobné deep fieldy, ale každý deep field bude 100-krát väčší a rovnako ostrý ako deep fieldy z Hubblovho vesmírneho ďalekohľadu. Bude pokrývať optickú časť spektra a tiež infračervenú časť spektra. Týmto vlastne preskúma rozpínanie vesmíru a lepšie preskúma temnú energiu. Bude mať tiež na palube koronograf, ktorým bude skúmať exoplanéty. Máme sa teda na čo tešiť. Ďakujem vám za pozornosť.